Takže čau, vítejte zpátky na potítku, kde se dneska budeme povídat o románu Kámen a bolest od Karla Šulce. Ale dneska to bude úplně nový typ videa, protože nebudu příliš rozebírat samotný text románu, ale spíš mě budou zajímat okolnosti jeho vydání. Jinými slovy, dneska budu vykládat příběh knihy, ale nikoli ve smyslu přeříkání děje té knížky, ale spíš mi půjde o to sledovat, jak kniha vznikala a jaké byly reakce dobového publika konkrétně jedné velice úzké skupiny dobového publika, která se ten román pokoušela zakázat celkem nevybíravými způsoby. A chci to udělat proto, že nám to může hodně napovědět o tom, jak vypadaly mezilidské vztahy v literárním světě za první republiky a druhé světové války. Můžeme si zkusit načrtnout i nějaké paralely ze současností. Teda já to dělat nebudu, ale vy se nad tím můžete zamyslet. A celá tahle kauza mi přijde jako krásná studie, jednak která lidské nenávisti a fanatismu a píchy do nějaké míry. A taky krásná studie toho, že dokonce i odpor vůči nacismu může překonat něco tak nízkého, jako jsou osobní antipatie nebo nějaké pomíjivé spory týkající se výkladu církevní historie nebo obecně interpretace textů. A jelikož dnes budu především vyprávět příběh, budu vám muset představit jeho některé protagonisty které nejspíš neznáte. Nebudu nějak blíže přibližovat všeobecně známé postavy, jako byl Jan Čep, Jakub Deml, Jaroslav Durech. Ale představím méně známé osobnosti české literatury, například Timothy a Vodičku, Silvestra Brajta, Reginalda Dacíka. To asi nejsou úplně známá jména, takže mějte prosím strpení s trochu té nudné literární historie. A ještě poslední organizační věc. Obecně bych se chtěl v nejbližší době víc věnovat tématu cenzury v literatuře. Protože o cenzuře se teď všude mluví a myslím, že obecně o ní kolují různé polopravdy nebo nesprávná pochopení toho, co cenzura je a jaké je měla historické implikace. Zároveň se ale nechci pouštět do nějaké vyložení teorie cenzury. Na to téma konec konců před nějakými dvěma lety vydala obrovskou knihu Akademie věd. Ale spíš se chci dívat na některé konkrétní historické příklady, které nám pomůžou postihnout rozdílné situace s cenzurou spojené. Dnes to tedy bude především cenzura církevní, jeden z posledních případů na, na našem území, no, ke které ale vedly víc nějaké osobní spory než skutečné náboženské rozdíly. Ale jinde bych se chtěl podívat na příklady, kdy bylo cenzuru možné obhájit, či naopak, kdy k ní podle mě nelegitimně přistupovaly i víceméně demokratické režimy. Protože všichni tak nějak víme, že totalitní režimy cenzuru praktikují, tam není moc o čem mluvit. Za to ale třeba cenzura za té oslavované první republiky, to už je, myslím, zajímavější téma. No ale dobře, tolik na úvod. A teď už ke kameni bolesti a cenzuře. A začít očividně musíme u hlavního hrdiny dnešního dílu, tedy Karla Šulce. A přestože většina lidí má Šulce spojeného jen pouze s nedokončenou románovou trilogií Kámen a bolest, tak ve skutečnosti to byl velice plodný autor, který vyčnívá z našeho meziválečného diskurzu už tím, jak zajímavě se měnily jeho světonázory. Zjednodušeně to můžeme popsat tak, že začínal jako komunista, později konvertoval ke katolicismu, ke konci života se ho zase kvůli kameni a bolesti pokoušeli uštvat k smrti právě katoličtí dominikáni. A ve 20. letech tedy prošel Šulc typickým vývojovým procesem, který byl společný většině avantgardních komunistických autorů, No v roce 1920 myslím, vstoupil do pražského devicilu a stejně jako Nezval nebo Seifert tvořil nejprve proletářskou literaturu. Jeho hlavním výstupem z toho období je komunistický román Tektmajerovi a železárny z roku 1922. A ten román je koncipovaný vyloženě jako kritika kapitalismu a individualismu na jedné straně a vyzdvihování kolektivismu a solidarity na straně druhé. A nečetl jsem to, ale prý to je příšerná knížka. No, o, o pár let později, opět zcela v duchu vývoje Devicilu, přešel od proletárského umění k poetismu, tvořil víceméně poetistický mainstream, tedy tematizoval exotiku a nějaký naivismus, užíval formální postupy avantgardy, politematičnost nebo obecně princip apolinárovského pásma. No ale v polovině 20. let ho z Devicilu vyloučili kvůli údajnému plagiování, protože v těch avangardních skupinách se vždycky vylučovalo, že? Voskovci taky vyloužili z devěcilu. No ale Šulc se pak začal zbližovat s katolickou částí české literární scény. Ono se uvádí, že na jeho posunu od komunismu ke katolicismu se projevilo především zjevení vlasa Lasa Letě, ale jeho důvody musely být samozřejmě mnohem komplikovanější. A přestože se v jeho poetice ještě dlouho uplatňoval vliv avantgardy, někdo by možná řekl, že někde nezmizel, tak od konce 20. let už se věnoval spíš psaní různých parafrází legend, psal básně oslavující české světce, výrazně se v jeho tvorbě projevoval vliv baroka, psal taky velice zajímavé moderní autorské pohádky. Může to si přečíst knížku Princezna z Kapradí. A vrchol jeho díla měla představovat historická románová trilogie Kámen a bolest, jenže on stihl vydat pouze první díl v zahradách meričejských a z druhého dílu, nazvaného Papežská mše, už se dochovalo jenom Torzo. Jestli se nepletu, tak pouze dvě kapitoly a i ty vyšly potom. A zatímco naprostá většina kritiků nacházejících se mimo svět katolické literatury přijala kámena bolest vícami je značením, tak mezi samotnými katolickými spisovateli kniha strhla velice škaredou sérii polemik, ve které šlo, myslím, o samotnou šulcovou knihu méně než o vyřizování účtů mezi různými znepřátelnými frakcemi, jak spisovatelskými, tak vyloženě církevními. No a tady se teď te budu muset pustit do toho obáváného představování dalších hrdinů našeho dnešního příběhu. A taky vám velice stručně vysvětlit, jak byla meziválečná katolická scéna rozdělena. v první řadě jsme měli katolické autory ryze moderní, pohybující se na pomezí mezi modernismem, avantgardou a samozřejmě i tradicionalismem. Tedy autory jako byl Jan Zahradníček, Jan Čep, Jakub Deml, Bedřich Fučík či Jaroslav Durech. O těch všech se učíte i na středních školách už. A ti všichni byli uznávanými autory v celém širokém kontextu meziválečné české literatury. Přestože především teda Durych a Deml byly celkem široce nenávidění jako osobnosti, ať už kvůli antisemitismu nebo postojům k Masarykovi. Ale o kvalitách jejich díla jako nikdo nepochyboval. Chválili je jak komunisti, tak i liberálové. To je opět další zajímavý příběh, takový trošku bulvární z dějin literatury by byl vztah mezi Durychem a Čapkem. Ale to necháme na jindy. Ale teda tyhle všichni spirituálně nebo katolicky orientovaní autoři se združovali jednak v Praze, samozřejmě kde jinde, no, hlavně kolem redakcí časopisů Tvar a listy pro umění a kritiku, které představovaly takové snahy o začlenění české katolické literatury do toho soudobého avantgardního diskurzu. A kromě toho se taky soustředili na Vysočině, na takových vesničkách na pomezí Vysočiny a západní Moravy, jo, tam bydlel Jakub Deml ve vesnici Tasov. A především v jiné vesnici Stará říše, sídlel nakladatel a překladatel Josef Florian, který jednak překládal a publikoval díla zahraničních katolických autorů a jednak řídil, jak už jsem naznačoval, obrovské rodinné nakladatelství, do kterého si zjížděl na zkušenou ti nejlepší čeští spisovatelé. A opět nejenom ti katoličtí, jako byl třeba Jan Čep, ale i mimo okruh katolické literatury. No, s Florianem spolupracoval třeba Josef Čapek. A obě tyhle skupiny představovaly skrze moderní, modernistický proud spirituální literatury, nezatížený příliš církevními dogmaty. Martin C. Putna o nich mluví jako o takzvaně elitním proudu katolické literatury. Nevím, jestli má smysl tento označení používat. Ale pak bylo ještě jedno, třetí důležité sídlo českých katolických literátů a to bylo tady u nás v Olomouci, no, protože tady sídlela moravská arcidieceze, no, ve své době neskutečně mocná, dokonce i jako v běžném životě, nejenom v církevních kruzích. No, mimo jiné vlastnili olmučtí arcibiskupové Vítkovické železárny. A no, de facto ovládali město kromě říš. No a s Olomouckým arcibiskupstvem byl zpřízněný časopis Na hlubinu, do kterého kromě třeba Jaroslava Durycha přispívali především literární kritik a bývalý mnich Timoteus Vodička a několik literárně aktivních kněží. Především teda Dominikáni, Reginald Dacík a Sylvester Brighto. No, tato jména si pro dnešní díl budete muset zapamatovat. A Dacík i Brighto se později ukázali, vlastně můžeme říct, jako hrdinové. Jo? O oba dostali v roce 1950 možnost zříct se víry, ale oni odmítli a byli potom odsouzeni k 19 letům v nejtěžších věznicích no, v rámci vykonstruovaných procesů s takzvanými vatikánskými špiony. Nicméně, když zůstaneme v meziválečném a válečném období, tak Brajto, Dacík a Vodička představovali tu zpátečnickou kliku katolické literatury. Na rozdíl od těch modernistů, jako byl Demil nebo Durych nebo Čep. Jo, a ty Olomoučáci vlastně otrocky následovali pokyny extrémně konzervativního papeže Pia XI., který se mimo jiné opakovaně vyslovoval proti modernistickým tendencím a vyzýval k potlačování jakýchkoliv nekatolických hodnot v literatuře. A důležitou roli hrála i reformovaná inkvizice, Sacra Congregatio Sancti Offici, jestli to říkám správně, jo, která nabádala kněží k zásahům proti jakékoliv literatuře Opět odporující křesťanské etice. A i k ní se olomoučtí dominikáni jako velice explicitně hlásili. Jo, oni zkrátka ve svých literárních textech vždycky prostě napsali, že ta, že ta inkvizice to řekla takhle a proto my to budeme chápat takhle. Jo. Takže vidíte, že tady je nějaký problém. A jelikož Olomouc a Vysočina s Prahou zastávali zásadně odlišné náhledy na literaturu, tedy konzervativní na jedné straně, olomoucké, a modernistickou na straně druhé, na Vysočíně a v Praze, tak mezi nimi neustále docházelo k různým polemikám, sporům, třenicím. Ale podobně jako v avangardním prostoru, někteří autoři se nechtěli hrát na politiku a mezi oběma skupinami tak nějak se pohybovali, lavírovali. Především Durich i Čep, oba byli sice modernisti... A přispívali i do těch pražských časopisů, ale na druhou stranu oba žili v Olomouci, nebo u Olomouce. A s olomouckými literáty toho konzervativního směřování se osobně přátelili. A no, přesvědčení členové toho, či kterého tábora jim to taky dávali náležitě sežrat. Ale potom třeba Jakub Deml měl sice mnohem blíž k té staré říši, jak Florianovi, ale v kámen a bolest odmítl po jeho vydání. Ale Durych, který měl zase blíž k té Olmouci, jak už jsem říkal, ale Šulce se zastával. Jo, všechno to bylo velice komplikované, a pro ten dnešní díl to není zas tak důležité. Jenom chci vysvětlit, že ty vztahy tenkrát byly jako velice, velice komplikované. No a olomoučáci sice nejspíš byli vynikající teologové, to nedokážu posoudit, ale prostě nebyli zas tak dobří literáti. Jo? nebo možná byli, ale, jak už jsem zmiňoval, tak se až příliš doslovně drželi pokynů svých nadřízených, tedy papeže a kongregace svatého oficia. A takže ostatní katoličtí literáti je neustále kritizovali a posmívali se jim. Ten zmíněný Florian, nakladatel, psal o reví na hlubinu jako o pobožné hatmať, mluvil o bobkaření, o kostelnických návodech duchovního života, nebo o tom, že v reví na hlubinu zašlapávají duchovní život do čberů jako kyselé zelí. Zkrátka takové ty typické urážky ve stylu konce 30. let. No a co nejspíš především způsobilo pozdější odmítnutí kamene a bolesti bylo to, že Sylvester Brighto napsal v roce 1939 předmluvu k vydání knihy Tajemná slova, zjevení a vidění svaté Brigity Švédské. No a Karel Schulz, který znal Brigitu Švédskou velice dobře, jako ne osobně, že jo, ale znal její dílo, tak on vydal na tu Brightovu předmluvu recenzi. Ve kterého mimo jiné obvinil nejen z literárního diletantství, ale dokonce i z toho, že Braito, jakožto tedy dominikán a kněz, takže on nezná ani dějiny vlastního dominikánského řádu. Protože Braito mimo jiné v té předmluvě zaměnil dominikána Juana Torquemada za jeho synovce Tomase, kterého můžete znát pod přezdívkou Kladivo na čarodějnice. A takový omyl by se dal odpustit, dejme tomu, YouTuberovi, že jo? ale asi ne tak úplně dominikánskému kněžímu, píšícímu předmluvu ke knize o svaté Brigitě švédské. No, jenom tak pro ilustraci toho, proč byli nejspíš dominikáni na Šulce naštvaní, si můžeme přečíst několik úryvků ze Šulcové recenze. To tady mám to Založené. Takže, co nám píše Šulc o Brightovi a jeho knížce? Cituji. Úvod redaktora této edice, pátera Silvestra Brejta, je pak kapitolou samostatnou a buďme k němu šetrnější, než byl on sám k svaté Brigitě, o které se málo kdy četlo něco tak povrchního a letmo nahozeného. Jako zde. Snad lze takto novinářsky psát nekrology o slavných lidech, ale nelze tak psát úvody o světicích a natožné úvody ke knize mystických zjevení. Naprosto mu nelze prominout tu přímo příšernou povrchnost, s jakou uvádí knihu tajemných slov čtenářům. No, takže to jenom tak na úvod. Něco k mezilidským vztahům mezi různými proudy katolické literatury, abychom teda nějak nastavili scénu předcházející vydání Kamene a bolesti, a abyste viděli, proč třeba olomoučáci Šulce nemuseli mít tak úplně rádi. Už protože napsal negativní recenzi, no, kde se vysmíval jednomu z nich. No a Schulz, což byl tedy spojenec toho elitního proudu katolické literatury, Floriana, Fučíka a dalších, tak on vydal, myslím, že v 1942 vyšlo první dílo, tak vydal dílo odehrávající se v době Zlatého věku italské renesance, pro kterou bylo mimo jiné typické to, že církevní představitelé se velice silně angažovali v bojích o moc a prováděli různá při nejmenším amorální alotria. No a Schulz se pokoušel tu dobovou situaci ve Florenci nebo v Itálii obecně popisovat pokud možno historicky věrně. A tak se z románu dozvíme mimo jiné to, že papež Sixtus IV. podpořil takzvané spiknutí páčiju, které vyústilo v pokus o vraždu vládce Florencie, Lorenza Medičejského, a v úspěšnou vraždu jeho bratra Juliana, což byl de facto spoluvládce Florencie. Oni Medičejští, pokud vím, tak nebyli šlechtici, byli to bankéři, ale Přesto tenhle městský stát dlouho úspěšně vedli na papežovi. Pokud jste hráli Assassin's Creed, tak samozřejmě víte, že Lorenza Mediciyského tehdy zachránil Ezio Auditore. A to je jedno. A Šulcovo obvinění toho papeže Sixta z podílu na tom páčovském povstání bylo prvním velkým problémem, který katolíci s kamenem a bolestí měli. K tomu se v zápětí dostaneme. Ale možná ještě větší problém spočíval v tom, jak Schulz vylíčil dominikánského řeholníka, jo? Hieronyma Savonarol, což byl fanatický kazatel, který po smrti Lorenza Američejského v letech 1494 až 1498, tak on ovládl Florenci a přeměnili v jakousi teokratickou diktaturu. Jo a já očividně nejsem historik a už vůbec ne církevní historik, ale Savonarola byl sice možná zajímavý, v tom, že vzdoroval papeži, někteří Italové ho dodnes vnímají spíš pozitivně. Nevím proč úplně. Ale v první řadě to byl náboženský fanatik, který kromě smrti stovek lidí způsobil i zničení řady památek, knih, uměleckých děl. No a tak ho vylíčili Šulc. A opět s tím u Olomouckých Dominikánů nepochodil. No, jak jsem říkal, Savonarola byl taky Dominikán, takže tam fungovala nějaká, oh, předpokládám, lojalita napříč staletími. A Sylvester Brighto o šlucově stvárnění Savonaroli píše, mimo jiné toto, cituji. E, Již to epiteton Konstanc, skřehotavý hlas, skřehotavý kazatel, skřehotavá latina, skřehotání žalmu. Již to ukazuje na snahu Savonarolu vykreslit jako postavu nepřirozenou. Jo a na, jiném jen, místě, potom Brighto dokončuje tuhle myšlenku, a z pasáže, kterou já budu citovat, je patrné, že tady už jako v, té, v tom útoku na Šulce připravoval půdu k exkomunikaci. Když ne přímo autora té, kni té knižky Šulce, tak aspoň k exkomunikaci jeho románu. Cituji: Není to názor nějaké teologické školy. Není to mínění několika inkvizitorských Dominikánů. Nejsou to slova nějakého skřehotavého mnicha. Tady mimochodem vidíte, jak Brightovi. To epiteton skřehotavý v souvislosti se savonarolou vlezlo pod kůži, ale pokračují v citaci. Jsou to slova církve, a to dnešní církve, která vidí vždy jasně a rozhoduje vždy moudře, majíc na mysli jen blaho nesmrtelných duší. Je sice možno tato kategorická slova církve v otázce umění a mravnosti neznat, je možno jich nedbat a je odmítat, ale není možno se přitom nazývat katolickým spisovatelem. Nebo řekněme to jasněji, není možno se zvát katolíkem vůbec. Konec citace. Takže vidíte, že pro Bátera Brighta zkrátka to, že Karel Schulz vylíčil nějak negativně jednoho 700 let mrtvého Dominikána a, a jeho knížka obsahovala některé nahé scény, tak to stačilo k tomu, aby řekli, že to vlastně ani nemůže být katolík, pokud něco takového napsal. No. Ale první výtky vůči Schulzovi směřovali olmoučtí Dominikáni, jejich kamarádi, na faktografickou nepřesnost románu. Brajto i jiní kněží se vystačili s tím, že jejich verze historie schvaluje církev, jak jsem teďka citoval. Ovšem, s nimi zpřízněný literární kritik Temoteus Vodička, to byl sice sám bývalý mních, ale měl dost profesní cti na to, aby se Šlucovo podání dějin pokusil vyvrátit pomocí vědy, jo, nikoliv jen apelem na autoritu církve. A tohle je další důvod, proč dneska o celé téhle kauze mluvím, protože se na tom vodičkově případě můžeme ukázat na širší problém. No, v současném jazyku internetu se tomu říká confirmation bias. V podstatě se jedná o to, že možná i podvědomně tíhneme k tomu, že vyhledáváme zdroje, které potvrzují náš názor a ignorujeme zdroje, které ho vyvrací. Jo, na tom konečně staví všechna ta dezinformační média, jako je Aeronet a já nevím co, desítky dalších, že jo. Tedy, že oni se nemusí namáhat zjišťovat pravdu, protože jim k úspěchu stačí psát do loži, které chce určitá část populace slyšet, no. A vodička si teda vzal na paškál už ten zmíněný případ spiknutí páčů a ten atentát na, na bratry Medičejské. A on se té problematice potom věnoval na mnoha místech časopisecky, to si můžete dohledat, ale já se teďka s váma můžu podělit o exkluzivní materiál, který jsem našel ve vodičkově pozůstalosti, ke které asi většina z vás nemá přístup, a který potom sloužil jako východisko všech jeho pozdějších útoků na Šulce. No, a my jsme teda v té pozůstalosti nalez, nalezli takový jenom ručně psaný pracovní list, ve kterém měl vodička vypsané tři citáty a e, bude číst odzadu. Za prvé, e, líčím věci přesně podle historicky zjištěných skutečností. Tohle řekl Karel Schulz v jednom intervju o svém díle. E, za druhé, tohle bude citace z románu Kámen bolest. E, zatím tři muži, kteří nesli na Sixtův rozkaz Smrt do Florencie. A na dalším místě arcibiskup praví smířlivě a laskavě. Milý synu, nesu sebou odpustky svatého otce pro všechny, kdož se zítra účastní muše svaté a plné požehnání všem, kteří přispějí ke zdaru jeho úmyslům. Úmyslu, neumím číst, to je hrozný. Jo? A tady vidíte, teda, tady se vodička vypsal dva citáty z Kamenné bolesti. První, kde teda vysloveně je napsáno, že muži nesli na Sixtův rozkaz, smrt do Florencie tedy na rozkaz papeže, že se chystali uskutečnit atentát. A potom tady ještě je teda zmíněné, že odpustky pro všechny, kdo se zúčastní mše svaté. Jenom pokud si to nečetli, tak to proto, že ten atentát se udál pomši. No a třetí citát měl vodička vypsaný. Tohle je citát z knihy Dějiny papežů od Albertyho. To jsou normálně prostě historická knížka. Cituji. Sixtus IV. souhlasil podnítit ve Florenci nějakou revoluci a zbavit tak Lorenza vlády. Ale byl rozhodně proti všemu krve prolití. Oživý svět, pravil, nechci ničí smrt, chci jen změnu režimu. Spiklenci dobře věděli, co zamýšlejí, ale Sixtus IV. jim důvěřoval, že poslechnou a že nějaká hlučná demonstrace dostačí k odstranění mocného Lorenza ze Signoria Florenské. Sixtus IV. příkře odsoudil florenský atentát a velmi ho mrzelo, že zločin se stal v kostele přímši svaté. Takže konec citace. A už z této krátké, soukromé vodičkové poznámky dokážete teda uhodnout, jakým směrem měla jeho kritika Šulce a kam s bolesti směřovat. Jo? On mu v podstatě vyčítal, že se nedokázal zjistit ani základní historická fakta a, a vodičková argumentace stavila na tom, že historický román sice nemusí být historicky přesný, o tom taky na, na potítku mluvím pořád dokola, nýbrž, že by neměl ale zcela pokřevovat charaktery popisovaných historických osobností. A opět tohle je zajímavá problematika. Já jsem si ji věnu opakovaně, jak ve své akademické praxi, tak i důhle na internetech. No tedy, jestli máme chápat negativně to, jak autoři v literatuře pokřivili některé historické osobnosti, což no, se podle mě týká hlavně krále Richarda III. skladatele Antonia Salieriho, a nebo jestli máme něco takového chápat jako součást umělecké svobody u spisovatelů. Jo? A tady se myslím fakt otevírá pole pro diskuzi. Asi nikdo už dneska nemá problém s tím, když v nějakém filmu někdo vylíčí Cezara jako bojovníka za svobodu nebo Abrahama Lincolna jako lovce upíru. Ale kdyby někdo napsal knihu o tom, že Hitler byl ve skutečnosti hodný pán, který to s Evropou myslel dobře, veškeré zločiny spáchali jeho poradci nebo generálové, tak je myslím možné, že by taková kniha vůbec nemohla vyjít ani dneska, že jo. A nemyslím teďka vyloženě knihy o alternativní historii nebo vyložené parodie, ale spíš knihy, které sice přiznávají částečnou fiktivnost, ale zároveň se celkem podrobně drží historických reálí. No a když se na problém Šulcova románu a bolest podíváme prizmatem bývalého mnicha Timoteje Vodičky, tak je myslím zcela pochopitelné, že považoval za neodpustitelný spisovatelský prohřešek to, že autor vylíčil papeže sexta jako vraha. Nebo alespoň někoho, kdo se na přípravě vraždy medičejských podílel když ve skutečnosti papež s vraždou nesouhlasil a odsoudili. Aspoň tedy podle vodičkových zdrojů. No, ale problém je, za prvé, a to není zas tak důležité, že dneska víme už skoro jistě, že pravdu měl Schulz. Opět, tohle není moje pole, ale doptával jsem se i u historiků. No, protože před necelými 20 lety objevil italský historik Marcello Simoneta nějaký zašifrovaný dopis, který potvrdil papežovu účast na tom spiknutí? No a tohle by nevadilo, protože to tehdy vodička ani šulc nemohli vědět. Nicméně, druhý problém, myslím trošku závažnější, je ten, že vodička si jako zdroj informací o páčovském spiknutí vybral ty zmíněné nebo citované Albertyho dějiny papežů a taky téměř stejnojmené dílo Ludviga Pastora. Um, a tady bych jednak zmínil, že sám pastor byl extrémně kritický k Savonarolovi, což už moučtí... Při své křížové výpravě proti Šulcovi zapomněli zmínit. To je zase takové, to jak si vybíráme jenom ty informace, které se nám líbí. Že? Všichni hrozně citují I Have a Dream od Martina Luthera Kinga, ale už jak se potom vždycky zapomenou všechny ostatní věci, které King v té promluvě řekl. No, to odbíhám. Ale kromě toho, pastor i Alberty papežům stranili. Řada jejich poznatků neodpovídá současným historickým znalostem. A v neposlední řadě, už v době, o které dneska mluvíme, 40. léta, existovala i řada protichudných názorů. Jo, existovala řada zdrojů, které papežovou účast na té vraždě potvrzovaly. Jo, mimo jiné texty životopisců. Jo? Georgia Vasaryho a Ascánya Kondivyho, nebo jak se čte. Jo, a Takže dnes už nedokážeme z jistou říct, zda vodička prostě jenom neměl přístup k dostatku zdrojů, či zda úmyslně své zdroje selektoval. Za to ale z jeho korespondence s za Zahradníčkem můžeme říct, že na Šulce měl na dlouhodobě. On v té korespondenci vyloženě psal Zahradníčkovi, ať mu pošle kámen a bolest na recenzi, že ho vyřídí. Jo, ještě předtím, než si knihu přečetl. A to též nepochybně platilo i pro Dominikány, Brajta a Dacíka. Jak jsem říkal, v tomhle sporu našlo o literaturu a ve výsledku ani o náboženství, ale prostě jenom o nějaké osobní spory. O to, že na Vysočině si dělali srandu z Ale zašlo to tak daleko, že zkrátka se kvůli tomu pokusili Šulcův román kompletně zakázat. A tohle mimochodem neznamená, že by román neměl nějaké slabiny, jo, na které upozorňovali i modernističtí katoličtí kritici, nebo i kritici stojící mimo katolickou literaturu. Šulcovi třeba mnozí vyčítali, že nezvládl románovou formu, že příliš lirizuje že se pokusil vytvořit dílo tak monumentální, že se mu se sypalo pod rukama, že on to byl přece jen v první řadě básník vypravěč povídek. No a tak prostě něco takového, že prý nezvládl. Nedokážu to úplně posoudit, musel bych si knihu znova přečíst. Nicméně útoky na Šulce byly vedené jednak kvůli údajné historické nepřesnosti, pokud mluvíme o těch olomouckých útocích, což sice se není pravda, ale dá se to pochopit. Ale co je ještě horší, tak druhý hlavní argument Dominikánu, kterým chtěli obhájit zákaz té knižky. Ten argument spočíval v hlouposti a podřednosti obyčejných čtenářů, kteří si podle Brighta a Dacíka a dalších prostě chtějí přečíst to své renesanční porno a je jim úplně jedno, že kvůli tomu skončí v pekle. Že? Takže je musíme chránit. No a tak po skončení druhé světové války obepisoval Timoteus vodička biskupy a arcibiskupy a žádali, aby knihu zakázali, alespoň v rámci katolických knihoven, či její zákaz zmiňovali na mších protože v té době už přece jenom cenzurní moc církve nesahala nikam dál. No a tak vodička v udavačském dopise biskupům mimo jiné píše, cituji, co zvláště vyzdvihuji, je šílení sexu od A až po Z. Naprostý nedostatek příkladů dokonalého užívání sexu podle zákonů stvořitelových a spasitelových. Snaha přenést odpovědnost za vlastní slabosti, například z církve. Po stránce věcné, to je obsahové, je to čtení posléze nechutné pro zdravou mysl, která nemá zrovna zájem na věcech sexu, jako autor. Jo? Tedy zajímavé je, že když se vodička obracel k literárním publiku, tak argumentoval historickou nepřesností. Jo? A formální nepropracovaností. To by bylo obé v pohodě, kdyby to byla pravda. Ale když apeloval na, by na biskupy, na barci biskupy, tak už šly literární problémy stranou a hlavním problémem byl sex, neřest, kritika církve. I to nám, myslím, může něco prozradit o jeho motivacích. No. A vodička nakonec uspěl a většina biskupů v román zakázala, nebo alespoň nedoporučila. Tady vám ještě přečtu pro zajímavost, co odpověděl vodičkovi jeho český biskup Josef Hlouch. To je taky krásné. Cituji. Jsem přesvědčen o zhoubnosti této knihy. Když jsem ji přečetl, ač je nutno některé pornografické řádky vynechat, řekl jsem, husitiáda všeho druhu. V roce 1943 jsem veřejně prohlásil, že nedám absolutně nikomu, kdo by měl v úmysl tuto knihu celou přečíst. Konec citace. No a proč mě celý tenhle příběh fascinuje tak moc, že mám potřebu točit o něm video? Především proto, že je na něm krásně vidět, jak i v rámci literatury fungují některé zlozvyky typické prostě pro celou společnost. V první řadě ty neustálé boje o nadvládu ve vlastním kmeni, jo, v nějaké vlastní bublině. Česká avantgarda měla řadu vnějších nepřátel, ale ničily je především vnitřní spory. Katolíci vůbec byli za první republiky do velké míry opuštěný národ, přesto měli potřebu se mezi sebou hádat a pomluvat navzájem, pokoušet se o zákazy vlastních knížek, dokonce i za druhé světové války, namísto toho, aby se spojili proti nějakému společnému nepříteli. A Brajto, Dacík i Vodička byli velice vzdělaní a stateční lidi. No, postavili se nacismu, postavili se komunismu, prvním dvěma jmenovaným to zničilo životy. A přesto dokázali udělat něco tak malicherného, jako byla snaha zničit na veřejnosti dílo autora, který se jim na několika místech posmíval za to, že udělal chyby ve své vědecké nebo literární práci. A co je ještě zajímavější, tak když tyhle útoky začaly, tak už všichni věděli, že Šulc umíra. A zatímco třeba ten Timoteus Vodička se rozhodl počkat z útoky až po autorově smrti, opět to jako nebyla náhoda, já vím z jeho korespondence, že psal Kamarádům, že jako se chystá vodičku zničit, ale že počká, až, až umře. Ale e, Dacík a Brajto a další Dominikáni, ty neměli ani tolik slušnosti. No, jak píše ve své studii na tohle téma můj bývalý učitel Petr Hora, tak Dacíkův útok se stal umírajícímu Šulcovi v jeho údělu útěchu podle představ Dominikánů. A obecně mi tohle přijde hrozně důležité v rámci těch současných debat o domnělé nebo skutečné cenzuře na internetu. No, jak už jsem říkal na začátku videa že například u těch olomouckých kněží a dominikánů a na příkladu Šulcova románu Kámen a bolest můžeme krásně pozorovat, jak rychle se k cenzuře lidi uchylují. Dokonce i v případě jinak jako nepochybně slušných lidí, kteří ale mají potřebu srovnávat účty za de facto absolutně bezvýznamné a pomíjivé křivdy. Jako byly Florianovy poznámky o pobožné hatmati nebo Šulcova poznámka, že Braj to pořádně nezná ani dějiny vlastního řádu. No. A vezměte si, že celý tenhle příběh se odehrál na pozadí druhé světové války a Heidrichiády. A tedy v době, kdyby člověk čekal, že si budou lidi pomáhat. co teprve katolíci. Nicméně navzdory veškeré téhle snaze o zákaz Šulcova díla se román dál tisknul. Dokonce i za komunistického režimu. I když se objevil i jeden komunistický kritik, který ho chtěl zakázat, ale nikdo ho moc neposlouchal. A mimochodem jeho argumenty byly podezřele blízké tomu, jak argumentovali Olmoučtí. No ale dodnes patří Kámen a bolest k jednomu z nejuznávanějších a nejčtenějších českých historických románů. Takže tenhle příběh má alespoň nějakou formu happy endu. A kdybyste se o tom chtěli přečíst jako víc, protože já jsem samozřejmě načetl jenom kontury celého příběhu, tak si můžete vyhledat dvě studie. První napsal zmíněný Petr Hora, jmenuje se Kámen a bolest v kritické recepci reví olomouckých dominikánů na hlubinu a druhou jsem napsal já a jmenuje se Pozice Timothy a Vodičky při tažení olomouckých Dominikánů proti Karlu Šulcovi. Obě tyhle studie mají dohromady nějakých 40 stránek, takže si dovedete představit, jak jenom malý výsek celé téhle aféry jsem dneska představil. Tak a kromě toho jsem teda ten díl načasoval úmyslně na dnešek, protože mě a kámošce měla minulý týden vít knížka právě o Timoteju Vodičkovi, ale buď ještě nevyšla, nebo mi zatím neposlali autorské výtisky z nakladatelství, tak vám dan hodí na obrazovku aspoň obálku. No. A to je pro dnešek všechno. Bylo to asi stručnější než obvykle, ale co už. oh, nebylo. Klasická délka. A kdyby někoho tenhle formát zajímal, můžeme udělat i jiné díly zaměřené na osudy knížek. I když to očividně není můj hlavní zájem, jsem spíš teoretik než historik. A, a rozhodně se ještě budu vracet k tématu cenzury. A jinak to znáte. Lajky, odběry, obsah navíc a přístup na Discord na Patreonu. Čekněte naše sociální sítě, mějte se hezky, užijte si Chorvatsko, přeštěte si kámen na bolest a dávejte bacha, ať vás u toho nevidí žádný Dominikán, pokud nějakého potkáte. Takže čau.